Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Je to tutoriál pro Lukáše, protože mu nejde GTAčko, tak jsem chtěl zkusit, jestli by to fungovalo. Tak to je tutoriál tady pro Lukáše a je to o tom, že vlastně jak si vymazat vlastně data z celého GTAčka a resetovat celý GTAčko. Takže uděláte to, že půjdete do PlayStation menu sem, jo? Vidíte, takhle z GTAčka normálně půjdete, dáte tady normálně PlayStation button na PS button tlačítko na ovladači, pak půjdete nahoru, tak to dáte nastavení, tady dáte uložiště. Tady se počkáte, než se vám načte vlastně systémový úložiště ty daný konzole, což je PS4 nebo PS5. Tady dáte uložená data a tady dáte vlastně, se vám zavře GTAčko. Já vám to ukážu, aby to bylo kompletní, takže dám ano, že chci zavřít kompletně aplikaci GTA. A tady dáte třeba vlastně to GTAčko. A tady dáte, když dáte, že na GTAčko kliknete, tak dáte rovnou vlastně dáte autosave a td, jo, že to chcete prostě vymazat. Profil, foto a všechno prostě. Takže tak. A jo, a plus tomu ještě zapomněl jsem, takže půjdu to zpátky na úložiště, nastavení. Tady dáte aplikace a tady dáte třeba, že chcete dát odstranit a tady dáte GTAčko, jo, a to pak toto. Takže tak. A to by bylo super dnešního videa, úplně všechno a zatím čau.